Ani jsem si nevšiml. Omluvte mě, nechci vás obtěžovat. Tu máš. Proč to udělala? Co? Víš moc dobře, co? Proč si to udělala? Nevím, o čem mluvíš, Bruno. Mluvím o tom, proč si před ní řekla, že jsem byl včera večer u tebe doma. Proč? Co je na tom? Mohl jsi přijít a promluvit se mnou, cokoliv. Vážně, ale jdi. A proč mi vypadly klíče? Protože jsem dělal stojku u zdi. No tak nevím, nemyslela jsem na to. Nemyslela? Vážně. Ne, poslyš, tak víš co? Nemysli. O něco tě poprosíme, čo? Dokud Rosario bude v tomhle domě, chci, abys nás nechala, zůstala stranou a neotravovala. Nepochopila jsi, co se mezi námi stalo? Nebuď takový, ano, mezi vámi dvěma už přece nic není. Dovol, abych o tom rozhodl sám, ano. Tak dobře, ano, necháme to být, ano. Moc děkuju, ano, a teď jdi, mám hodně práce, promluvíme si někdy jindy. Dobře. Takže kapelo už zpracovává paní notářku. Všechno se tedy mění. Vysvětluje to spoustu věcí. Tak pozval jsem vás sem, abych vám řekl něco, co se odsud nesmí dostat ven. Ano, týká se to kačoly. Panenko Kvadalupská. Stalo se jí něco? Ne, je v pořádku, ne. Ale jak to víš? Ona ti snad napsala dopis ciziny? Francisco, o co jde? Ona vlastně nikdy neodjela ze země, už dost dlouhou dobu je se mnou v kontaktu. Ach, ne. Ty se vídáš s dcerou? Ano. Ty se fakt vídáš s kačorou? Ano, jednoho večera se objevila tady v patiu a já jsem se mohl zbláznit radost. A proč jsi mi nic neřekl? No, jak protože se vlastně má? A kde teď je? Povídej. No, je v pořádku, ano, teda až na to, že je z ní uprchlice, chápeš? Žije v domě Moráviových. Těch lidí, co přišli na jídlo s Katou, viděla ano, si je? Ano, díky bohu, bože, děkuju ti mockrát. Moje kačora je živá a zdravá. Ani nevíš, Francisco, jakou si mi udělal obrovskou Francisco, radost. Francisco, proč si mi o tom nic neřekl? Víš to proto, že kačora prosila, abych to nikomu neříkal. Ostatní se to rozvěděli. Nejdřív Kata, pak Paty, chudáka, pak jsem se to rozvěděl já. Jistě. A jak se dostala do toho domu? To je dlouhá historie, ale důležité je, že je dobře schovaná. Ale policie nemá podezření, že ne? No, Tripoli ji objevil. Ne, Francisco, neříkej mi, že teď ještě tohle to ne. Ne. Tripoli slíbil Angele, že ji nezradí a splnil to. Je vidět, že se do mé neteře úplně zbláznil, to je jasné. No jo, bylo na čase, aby udělal něco kloudného. Je mi jasné, že tvoje neteř je asi moc šťastná, ne? Je nadšená, zase se usmířili, chápeš? Tripoli dokázal, že je dobrý člověk, doopravdy. No, doufám, že to dobře dopadne. Ano. Ale řekni mi, Francisco, mohla bych kačoru brzy vidět. Ano. Můžu se s ní sejít? Ano, jistě, neboj se, zorganizuju vám setkání, uvidíte ji určitě, aspoň vám nebude tolik chybět. To je den. Z Buenos Aires snad nikdy neodjedeme. Darovat dům té jeptišce. A ta hloupá holka je ještě naživu. Musím zjistit, ve které nemocnici je. Naživu ji nenechám. A už se mi tam určitě vaří voda. Dost už, já to maté vypiju, i kdybych měla skončit na oddělení popálenin. Dáš mi maté? Ne. A proč ne? Ty se ještě ptáš, pane bože, ty máš ale hroší kůži. Jen si jdi, nenech návštěvu čekat, ano? Ne, návštěva už před chvílí odešla. No vidak. A mimo to nemusím ti snad vysvětlovat, kam chodím nebo nechodím. Je to tak? Co prosím? Někdo řekl, že mi to musíš vysvětlovat. Ne, kde pak, jdi si kam chceš. Jako ty, když jsi šla na schůzku se svým miláčkem, že ano? Ne, poslyš, Bruno, už jsem ti mockrát řekla, že jsem ten vztah ukončila. Jestli to nehodláš pochopit, tvoje škoda. Já to chápu dokonale. Ale nevěřím ti. Rozdíl je v tom, že ty si neztratila klíče a já jsem se to dozvěděl, když jsem vás viděl líbat se na té lodi. Víš co, myslí si, co chceš. Stejně je jasný, že ty a já jsme si přestali věřit. Vážně? Jo. Vážně? Já ti teda něco řeknu.
Ty se mi snažíš pomstit za něco, na čem vůbec nenesu vinu. Ne, ne, samozřejmě. Já jsem zrádkyně, protože jsem ti o sobě nechtěla říct pravdu, abych ti neublížila. A ty se po první roztržce běžíš vrhnout meče do náruče. Kde pak do náruče? Rovnou do postele. Jsi nejprolhanější člověk, kterého jsem v životě poznal. Nepovídej, nejprolhanější. Ano, ano. Jo, to říkám, protože po tom, co jsi mi tady udělala, nemáš nejmenší právo něco mi tady vyčítat. Já mám čistý svědomí. Nevím, jestli to můžeš říct. Svědomí? Mluvíš něco o svědomí? Ty ani nemáš ponětí, co to slovo znamená. Božáku, já mluvím se svým svědomím každý den. Kdo ti to má věřit? Jsi jako všichni pracháči. Myslíte si, že můžete každému ubližovat, protože máte čestný členství v tenisovém klubu? Tak to mi ještě chybělo, aby začala mluvit jako nějaký bezdomovec. Ne, ne, počkej, já nejsem žádný bezdomovec. Že ne? Ne. Víš co, unavuješ mě. Unavuješ mě. Chápeš? Ty mě taky. A celá ta tvoje rodina. Mám úroveň, ale ty si hrozná. No jo, protivo. A to chtěl mate. Já vím co. Radši tu termosku rozkoušu, než bych mu dala mate. Ať si řekne meče. Ha, meča. Ta by ani neohřála vodu, protože vím, že mate neviděla ani z dálky. Haló? A jak je, Ledesmo? Jak se vede? Máš něco nového? Nového? Mám pro vás zprávu roku, šéfe. O čem to mluvíš? Přítel Guerrerové teď chodí s notářovou ženou. Ne, to snad není pravda, ale jak jsi to zjistil? Ty jsi je viděl? Jo, věřte mi, jasně, šéfe, viděl jsem je úplně jasně a hezky zblízka. Nech mě chvilku přemýšlet. Zrovna mi totiž volal Carreño. Chce se sejít za chvíli u něj v kanceláři. Takže nemyslím, že máme čas se ještě vidět. Jestli tam přijdeš dřív než já, tak tě moc prosím, nic mu neříkej. Neříkej mu nic z toho, co chceš říct mě. Je to jasný? Nejdřív se sejdeme a pak uvidíme, co dál. Jasně, jak si přejete, ale ta zpráva je přesná. Přesná, přesná, chápete? Hele, přesná, přesná nebo nepřesná, říkám, abys neotvíral pusu. Carreño je neřízená střela. Nevíš, co ho může napadnout, jasný? Můžeš mi říct, proč jsi mi nedůvěřoval a zamlčel jsi mi ty novinky o Kačoře? To jsem ti tak hostejná. Ale miláčku, tady nejde o důvěru, ale o mlčenlivost. Kačora mě moc prosila, aby se to nedozvědělo víc lidí. Já ale nejsem víc lidí, jsem tvoje družka. A navíc to věděli všichni okolo. Jistě, odpust mi, ale v tom jsem nemohl ignorovat Kačořinu prosbu. Moc riskuje už tím, že sem chodí a setkává se. A musel jsi mi to říct zároveň s souklepnou Elenou, co? Z ní máš mít strach, ne ze mě. A určitě už to vykládá týká Česko. Ale miláčku, můj Elena je jako člen rodiny, nebo ne? Už jsem unavená, jak poslouchá pořád to samé. A když ona je členem rodiny, tak já nemám vůbec žádnou chuť být její příbuznou. To se mi zdá, to je sen, že Meča za mnou přišla, přinesla mi klíče a řekla, že jsem byl u ní zrovna před Rosario, před Kačorou. Ženský jsou fakt hrozný, jsou strašně zákeřný. A navíc se tváří jako nevinátko. Já nevím, o čem mluvíš. S tím je konec. Je konec. Už si ji nevšimnu. Taky kvůli Pablovi. Nemůžu přece všechny kolem podvádět jen proto, že nevím, co se životem. Chci si dát Matea, ale má ho ona. Prosit nebudu. Ne. Nebudu se prosit ani náhodou. Máte novinky? Všichni novináři už mi dýchají na krk, takže vyřeším všechny ty nezbytné záležitosti a zmizím odsud navždycky. Takže máte něco, nebo ne? Novinky nemáme, Carreño. Ale pořád sledujeme dva hlavní objekty, že ano, Ledesmo? Jistěže. Guerrerův bar a taky byt Kačořina přítele. Já myslím, že je jisté, že dříve či později se něco najde. Hm? Radši dřív než později, ne? Nespouštějte Guerrera z očí. Rozumíte, protože já už ho pěkně dusím kvůli tomu, co mi dluží, ano? A jestli je v kontaktu s dcerou a ta Káča má to, co si já myslím, je dost pravděpodobné, že jí řekne o peníze. No a potom? To už snad víte, co máte dělat, ne? Fajn. Tak vám jde především o peníze, které Kačora vzala z trezoru zabitého notáře. Tak jsem měl pravdu. Chytráku. Proč to rovnou nevykřičíte na ulici? Opravdu, chlapci, s policisty, jako jste vy, není v bezpečí nikdo. Ne. No. No tak pochopně, Silvano.
Víš, co udělám? Zorganizuju setkání s Kačarou a ty ji uvidíš ze všech jako první. Vážně? No a co řekneš Eleně? Taky prostě uvidíte obě společně a bude to. Cože? To ne, já nechci být na stejné úrovni s tou babou. Co to říkáš? Elena je fajn kamarádka, ale ty jsi má velká láska. Nedovolme, aby ostatní zasahovali do toho krásného vztahu, který jsme si vybudovali. Víš přece, že na světě není nikdo jiný než ty, miláčku. No, tak dobře. Tak už toho nechme. Dobrá. Vidíš, nechme, ale pořád se tváříš zlé. Co mám udělat, aby ses na mě trochu usmála? Nevím. Jít na procházku. Dobře. Jít se někam podívat. Začneme pracovat na tvé vizáž. Co? Jistě, protože jsem vymyslela hromadu skvělých věcí, které podnikneme, abys byl nejmodernějším starším pánem ve čtvrti. Netvrď mi, že ne. No. To ne. Už jsi klidnější? No ano, trochu. Už ti Karina řekla, kdy podepíše dokumenty, aby předala útulek Katalíně? No rozhodně předtím, než odjedeme, se všechno vyřeší. Věří, že pojedeme spolu, ale já chci odjet s Kačou. No. Pochop to. Ale Hermáne, víš určitě, že Kačora přijme tuhle tvoji nabídku? Ano, znám jí líp než kdokoliv jiný, to nevíš? Aha. Řekni mi, ty jsi uvěřil Karině, když ti řekla, že nemá nic společného s tím, co se stalo Paty? Ani trochu. Proto si musím pospíšit s Kačorou. Hermáne, počkej. Co? Počkej chvíli, moment. Přemýšlel jsi o tom, jaký bude tvůj život s Kačorou? Daleko ode všech, vy dva sami. Podíváš se na ní a budeš lhát jednou a zase znovu po celý zbytek života. Někdy věci nejdou tak, jak by člověk chtěl. No jistě, a tak je otázka, jestli je říct, že jsi měl poměr s notářovou ženou a že všechno jste naplánovali spolu. Počkej. Ovšem, jistě. Ty jsi byl přece jejím komplicem při jeho vraždě. Ty peníze, které použiješ, abys utekl s Kačorou, jsou potřísněné krví, Hermáne. Já vím, chtěl jsem jí to říct, ale nemohl jsem, tati. Já musím mlčet, jinak totiž ztratím Kačoru navždycky. A to nepřipustím. Poslyš, takže oni ukradli polovinu úplatku, Ledesmo. 600 tisíc, 500 tisíc dolarů. Víš, kolik je to peněz? Jak bych nevěděl. Jenže já nechápu, proč jsme nemohli Kareňovi říct, že jsem viděl přítele Gererové s notářkou. Jde o to, že celá věc je podezřelá. Přemýšlej. Kačora zabije manžela té notářky. A jí zůstane přítel té holky. Bylo by to od Gererové vůči Armendarisové velkoryse. A navíc jít za to do vězení, to je dost podezřelé. Jo, pravda je, že to vůbec nesedí, co? Víš, co si o tom myslím? Na tu holku asi nachystali past. Jasně, je stejně. Nikdo nepodezírá a Kačora ty peníze nemá, ne? Co o tom soudíte? Je to možné. Přemýšlej, hodí vraždu na tu holku. Oni zůstanou mimo podezření. Zůstanou jim peníze. Všechno sedí, Ledesmo. Kdyby ty peníze měla Kačora, dávno by utekla ze země. I s Interpolem za zády, ať je to jak chce, je v tom stejně namočena. Jistě, jak říkám, nikdo je nepodezírá. Jo, kromě nás dvou. A Kareňo? Co s ním provedeme? Kareňa necháme být. Ať si dál myslí, že ty peníze má Kačora. A my mezi tím budeme vyšetřovat ty dva holoubky, Hermána a Armendarisovou. Mám sledovat toho Hermána? Jo. Jo, ty sleduj jeho. A zjistí všechny aktivity za poslední dobu. Mm-hmm. Musíme vědět, co spolu plánují. A já se přilepím na Armendarisovou. Jestli ty peníze mají, určitě nás k ním dovedou. Tím si můžeš být jistý. Kdo je? Já. Jestli chceš, abych ti odpustila, rovnou říkám, že ne. Já nechci, abys mi odpouštěla. Já si chci dát trochu maté, ale jediné maté v tomhle domě máš ty. Chudáček. Maté se neodpírá nikomu. Ani protivovi, když je tak sladký. Pojď dál! Ale říkám ti, že mám málo vody. Vážně? Máš málo vody? Jo, chtěla jsem si vypít maté sama. Přestaň, prosím tě. Už se nechci hádat. Prosím, abychom na to, co bylo, zapomněli. Nechci na tu věc s Mečou zapomenout, ale maté ti dám, protože s tebou cítím. Kdo je? Tohle je můj pokoj. Kdo je? Norma! Pojď dál! Pojď dál! Promiňte, telefon pro slečnu Rosario. Děkuju. Chceš to vzít sám? Haló?
Hermáne, jak se máš? Skvěle, a ty? Ne, nemám teď práci, ne. Co chceš? Kačoro, potřebuju s tebou mluvit. Děje se něco s Paty? Víš něco nového? Ne, nevím vůbec nic, ale to s Paty bylo varování. O čem to mluvíš? Vzpomínáš, jak chtěli Paty a mě nedávno porazit autem? Jasně, že si vzpomínám. Ono jde o stejné metody, jsou to ti samí mafiáni. Hermáne... Kačoro, mají na nás spadeno, musíme odtud odjet co nejdřív. Nechci o tom mluvit po telefonu. Dobře. Přijď sem a promluvíme si. Ne, to taky ne. Kačoro, musíme si promluvit. Tak dobře, ale sejdeme se v nemocnici, kde leží Paty. Aspoň uvidím, jak se jí daří. Dobře, tak jak chceš. V 10 hodin ráno v nemocnici. Domluveno, budu tam. Chlapče, já už půjdu, ale musím ti nejdřív něco říct. Moc dobře chápu, co pro tebe Kačora znamená. A že po té noční můře, kterou si prožil, jsi uvědomil realitu a budoucnost, kterou vidíš jen po jejím boku. A peníze, co ti nabízí Karina, pro tebe nic neznamenají. Ty chceš vedle sebe Kačoru, dobrá. Ale všechno je obtížnější, když se staví jen na lžích. Chápeš, víte, kdo to říká, takový lhář. Člověk, který prožil život pohlcený nepravostmi, alkoholem, podvody a samou lží. Ale jednou se objevila pravá láska. Jistě to všechno přineslo sebou místo lží pravdu a spolu s tím i lásku, lásku k tobě, lásku ke Katalíně a taky k sobě. Chceš mít lásku a s ní taky štěstí, tak musíš vždycky mluvit pravdu. Zní to jako fráze z letáků, co vidíš v autobusech, ale pozor, je to tak, synu. Není nic pravdivějšího, než to, co jsem ti řekl. Přemýšlej. Děti, chci vám něco povědět. Tak klid. Budu muset na pár dní odjet z našeho útulku. Cože? Toto snad nemyslíte? Prosím, nechte mě to vysvětlit, nechte mě mluvit. Podrobím se duchovnímu odloučení, to je něco, co čas od času musí podstoupit jeptišky. A jak dlouho bude trvat to duchovní odloučení? Chviličku, nevím. Chviličku krátkou nebo chviličku dlouhou? Jo, asi 20 nebo 25 let. Jenom několik dní, Pitu. A po tu dobu, kdo se o nás bude tady starat? No, matka Diana, sem posílá jednu jeptišku, hodnou sestru Juanu, aby mě zastoupila. No, ale my máme rádi tebe. Mluv za sebe, kusí. Ne, nevšímej si ty hloupý holky, Kato. My tě máme doopravdy rádi. A já vás mám taky ráda, ale co to s tím má co dělat? Nechceme, aby si odešla. I kdyby ta jeptiška byla sebelepší, bude se nám po tobě stýskat. Ano, to je pravda, když nám chybí. Dobrá, pomodlíme se. Teď se společně pomodlíme a poprosíme Pána, aby ochránil tenhle náš útulek, až tady já nebudu. A taky ho poprosíme o pomoc pro Paty, která leží v nemocnici a moc ji potřebuje. Tak všichni na kolena, začneme. No tak, pomodlíme se, Sancho. Otče náš, jen si na jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vzdejší, dej nám dnes. Pane Bože, tohle vedro je prostě k nevydržení, dokonce i s tou klimatizací. Zdá se, že moje horkost nemá vůbec nic společného s létem. Morato di Marina, la
Co se to s tebou děje? Co se to s tebou děje, Bernardo Eusebio? Co se to s tebou děje od chvíle, kdy odešel ten hloupý Ital tvými dveřmi, nemůžeš na něj přestat myslet? Vidím jeho tělo, jak se výjímá na prostěradle, vonící jeho středozemním potem. Slyším jeho mužský šepot ve svých uších. Jeho vůni divokého hřebce, tak krásného, neodolatelného, kde si uprostřed říje. Přestaň, Bernardo, přestaň. Už to opravdu začínáš přehánět, Bernardo. Ty jsi taková... No, to snad není pravda, proboha, kvůli obyčejnému šoférovi. Kvůli tělesné touze, protože je třeba si to na rovinu přiznat, je to jenom touha. Proboha, byla to přece hrozná hloupost, jenom aférka jednoho dne. Není důvod vzpomínat na to jako na něco výjimečného, ani na nic jiného. Hned teď mu zavolám, abych mu řekla, že na to musí navždy zapomenout a že už to necháme být. Tak, co kdyby si ještě začal dělat nějaké iluze, nebo ještě hůř všechno vyzvonil mým přátelům a celému mému okolí? I když je pravda, že jsme si to s Talianem užili, co? A dlouho jsem se necítila takhle skvěle. Bože, co dělat? Zavolat nebo nezavolat? Ne, radši ne, jestli zítra přijde, tak mu to řeknu. Nevím, nemůžu mu to přece říct jen tak po telefonu, to ne. Immagina due mondi solitari, sospesi tra le stelle, in mezzo ai mari. Kdo je? Sancho. Dále. Tedy tváříš se, jako když máš snad za chvíli umřít. Ten nejstarší a největší fňukálek. Pojď, posaď se. Tak co pak je? No, chci, abys mi řekla pravdu, Kato. A o čem, miláčku? Jde o duchovní odloučení, nebo chceš vystoupit z řádu a neodvažuješ se to říct? Sancho, proč bych asi před vámi něco takového tajila? No řekni, vy jste to, co na světě nejvíc miluju. Tak je to pravda? Pochop. Odcházím, abych přemýšlela. Musím přijmout velmi důležité rozhodnutí a tady to z různých důvodů nedokážu. Ale poslouchej mě dobře, Sancho. Sancho, miláčku můj. Kdybych se snad po odloučení rozhodla vystoupit z našeho řádu, tak to neznamená, že vás přestanu vídat. Ne, právě naopak. Když to bude třeba, stanu se obchodním cestujícím se sodovkou, abych každý den mohla do útulku. A my budeme tvoji nejlepší zákazníci. Neriskuješ snad trochu moc, když sem chodíš? Co? Chci vědět, jaký je. Co ti říkali doktoři? No, zastavili krvácení a operace dopadla dobře, ale neprobrala se. Je v komatu? Ano. Paty, to jsem já, Kačora. Prober se, děvče.
No tak prober se už. Prober se, vždyť já ti musím povědět spoustu věcí, holčičko. Paty, prober se, prosím tě, holčičko. Musíš se přece probrat, čekáme na tebe. Je ti líp? Ne. Dokud Paty neodejde z nemocnice, nebude mi líp. Podívej, my odtud musíme rychle odejít, protože jinak to budeme my, kdo skončí v nemocnici, chápuš? Přestaň, Hermáne, nezačínej, zas prosím tě. Nezačínám, jsme ve velkém nebezpečí. Ty jsi v nebezpečí, Moráviovi jsou v nebezpečí, když bydlíš v jejich domě, ty to nechápeš. Proč by se s Moráviovými mělo už něco stát? Už zase ti musím opakovat to samé. Ne, proč do toho pleteš Moráviovi? Ty to fakt nechápeš? Opravdu, no kdo to snad nechápe, ne? Si ty, nemám chuť utíkat. Co budu dělat s Brunem, když odejdu? Ty musíš na ten vztah zapomenout. Začala jsi ho, protože jsi byla sama a nevěděla si, co dělat. To samé se stalo mně s Patrisí. Kačoro, prosím tě, my dva jsme teď sami. Už jsme zase spolu. Nestraťme to. Musíme odejít. Bylo to ano. Vždyť ses nebránila. Bylo to ano. Ne. Tak odejdeme? Ne, tohle je šílený, ne. Proč je to šílený? Ne, nemá to cenu. Nesmíme už ztratit ani minutu, ne, prosím. Ne, já nechci strávit zbytek života pořád na útěku. Ty to nemůžeš pochopit. Musíš se rozhodnout rychle. Já musím vyřídit hromadu věcí, jinak to přece nejde. Takhle moc ale ne, riskujeme. Ale já chci dokázat, že jsem nevinná. A taky to dokážu, jsem nevinná. Ale proč? Říkám ti, že propásneme možná tu jedinou a taky poslední příležitost, jak zmizet. To je bláznoství, ne. Bláznoství bude, když tady zůstaneme. Jsme v nebezpečí a musíme odjet. Nechápeš to? Víte, Karino, jsem tak moc šťastná kvůli dětem. Opravdu moc. To je dobrá zpráva. Ano, to jsem ráda. Já držím dané slovo. Takže tenhle dům bude přepsán na vaše jméno. Ale je tu malá změna, protože ve skutečnosti teď ten dům musí být napsán na jméno kongregace. Zahájili jsme totiž předávání. Jistě, to je ten problém. Hermán mi o tom něco říkal a nevím, hodně jsem o tom už přemýšlela. Ne, ne, všechno je perfektně zdokumentováno. Ne, nepotřebuji to ukazovat. Naprosto důvěřuji právnickým zkušenostem téhle organizace. Ale Hermán mi říkal, že kdyby se sestry tak rozhodly, mohly by děti třeba rozdělit. Je to pravda? Je to jedna z možností, ale moc vzdálená. Ano, ale možnost to je. Ano. Týká se to vás, sestro. Ta nemovitost se podle mě musí napsat na vás. To je, myslím, v pořádku. A když budete mít dům vy, tak kdyby se objevil nějaký problém, budete moc bojovat za domov svých dětí. To je mi věc. Víte, že mám v té hlavě tolik problémů, že mě tohle ani v nejmenším nenapadlo. A proto jsme tady my, právníci. Musím požádat o nacionále. Ano, řekla jistě. Jsem u své koncipience, aby se začala okamžitě zabývat doklady k převedení vlastnictví. Karino, nevím, co na to říct. Nic neříkejte, sestro. Pro mě je radost pocit, že všechny děti spolu budou pod jednou střechou. Tohle mi stačí víc než dost. Karino, Karino. Děkuji ti, Bože, za to, že získám ten dům. Mě to vůbec nenapadlo. Ale jistě, když bude dům na moje jméno, tak tím získáme místo, kde můžu mít děti, i když ho sama už nepovedu. A dokonce, i kdybych chtěla vystoupit z řádu, to je skvělé, ne? A možná, že tě jenom tak trošičku podvedu. Ale ty mi to vracíš tím, že mi pomáháš. Je to znamení, pane? Je to znamení? Mám radost z toho, co mi říkáš, že ten dům bude patřit tobě, ale promiň, že to nedávám najevo, jsem zmatená, mám v hlavě vážně veliký zmatek. Ano, to jsme tentokrát dvě. Ale no tak,
Řekni mi, co se ti stalo? Nic, jenom jsem před chvíli byla u Hermána. A? Málem jsem zase ustoupila. Dítě, ale jak pak to? Nevím, co se stalo, vážně ne, asi proto, že jsem se pohádala s Brunem. A proč zase? Co se stalo? Proč? Protože se tam najednou objevila Meča, celá natěšená v ruce jeho klíče, protože mu prý údajně vypadly. No a? Jenom to, že mu u Meče v bytě vypadly klíče, ještě snad neznamená, že Katalíno, snad... Katalíno, prosím tě, nebuď naivní, ano. Jestli zrovna nedělal stojku, klíče mu nevypadly. Dělali spolu tamto. Ale jdi. Já vím, o čem mluvím. Znám ho. A i kdyby ano, o co ti jde? Vy už spolu přece nechodíte. No a co má být? Co no to tak. S tím má co dělat? Já jsem se nevrhla do náruče Hermánovi, to on si klidně skočil s Mečou do postele. Dítě. Dobrá. A co s tím teď budeš dělat? Nevím. Někdy si myslím, že má Hermán pravdu, když říká, že mě Bruno už nemiluje. Protože... Víš, o co ještě jde? Tohle mi na tom nejvíc vadí. Hermán mi říkal, že v tom, co se stalo Paty, měl prý prsty Careño. Najel zabijáky, aby hledali mě, to snad dá rozum. No a tihle chlapi nejspíš postřelili Paty. A teď jsem na řadě já, že prý ohrožuji život Bruna a celé rodiny, když bydlím v tom domě. A že s ním musím utéct. Já už nechci dál utíkat, mám utíkání po krk, ale taky nechci, aby se mu něco stalo. Jen nechci klid. Se s Brunem rozloučit, klid, ne. Klid, holčičko, klid. Víš, co ti teď musím říct? Dám ti stejnou radu, kterou jsem dala Hermánovi, když mi přišel říct, že tě našel v domě u Morábiových. Kačaro, ty si musíš jít promluvit s otcem Orásiem. Co? A proč? Protože ti to prospěje. Ale ne, vždyť už mluvím s tebou, Katalíno, ne. Protože jsem jako blízká rodina. Tobě prospěje vyspovídat se a klidně promluvit, jak budeš chtít s někým, kdo s tebou nemá vůbec nic společného a ani tě nezná. Opravdu, ne. Důvěřuj mi, prospěje ne. Ti to, má milá. Otec Orasio. Těší mě, jsem přítelkyně sestry Katalíny. Jmenuji se Antonia Guerrerová. Kačora. Těší mě. Chtěla bych se vyspovídat, můžu? Ovšem. Sestra Katalína o tobě moc hezky mluví. Ano. Svěř se mi. Znám ten tvůj příběh. To je moc dobře. Hodně mi to teď pomůže. Dobrá. Dobrá. Řekni mi, co se děje? Jsem hrozně zmatená, otče. A proč pak? Před pár měsíci mě obvinili ze zločinu, který jsem nespáchala. Z úkladné vraždy. Utekla jsem jim. A teď chci zjistit, kdo byl skutečným vrahem. Ovšem, o to mi tady dnes ani nejde. Tak o co? Od svého útěku jsem se schovávala v domě jedné rodiny. Moc hodné. A já jsem se zamilovala do pána domu. Jmenuje se Bruno Morávia. Ovšem, to se může klidně přihodit. To jistě. Ale jde o to, že ještě před svým útěkem jsem měla jiný vztah. Můj přítel byl vlastně je Hermán Capello. A co teď? Teď už není můj přítel. Ne, když jsme se znova sešli po té, co se to stalo, řekla jsem mu, že jsem zamilovaná do jiného a v klidu jsme se rozešli. Problém je, že Bruno se dozvěděl, kdo jsem. A on už ví, že se musí skrývat před policií? Ano. Musela jsem mu to říct, protože mě viděl líbat se s Hermánem. On mě políbil proti mé vůli, ale to je složité. Jak se zachoval Bruno? Hrozně se na mě naštval. Má pocit, že jsem ho podváděla, že jsem mu ve všem lhala a že jsem mu nevěřila. Rozešel se mnou, ale nejhorší je, že věří, že jsem ho celou dobu podváděla s tím druhým chlapcem. Ano, ale není způsob, jak ho přesvědčit, zkusila si všechno. Ano, myslím, že ano. Někdy mám pocit, že mě pořád miluje a někdy mám pocit, že mě nemá rád. Možná ne. Takže řekni mi, jak bych ti mohl pomoci? Nevím. Nevím, přišla jsem, protože jsem hrozně zmatená. Protože je toho mnohem víc, co mě v tomhle okamžiku tak trápí.
Nevím, co dělat, nevím, jestli utéct nebo ne, nevím. A kam utéct? Hermán mi navrhl, abychom spolu odjeli. Ne, tohle ne. Proč jste si tak jistý? Proč říkáte, že ne? Ne. Já si totiž myslím, že ti neprospěje udělat ukvapené rozhodnutí. A ne, když se jedná o tak choulostivou věc, dítě. To já vím, proto jsem zmatená. Jde o to, že Hermán tvrdí, že ti lidé, kteří zabili notáře Anmendarise, jsou ti samí, kteří nedávno postřelili Paty, jednu naši kamarádku. A jak je na tomto děvče? No, nějak zvláště v komatu. Tohle není žert, je to opravdu vážné, nebezpečné. Ano, to chápu. Já ti chci teď říct tři věci, Kačuro. Za prvé, musíš pečlivě zvážit to, co cítíš k jednomu a to, co cítíš ke druhému. Za druhé, žádný vztah nelze stavět na vrtkavém základě, kterým je lež. Ano. A za třetí, a to je moc důležité, mezi partnery musí být harmonie, upřímnost a především spousta lásky, dcero. A upřímně si myslím, že útěkem nedosáhneš ani jediné z těchto věcí. Chápeš to, co ti říkám? Ano, chápu to. A nedělej ukvapená rozhodnutí. Může se to obrátit proti tobě. Já vím. Rozmyslím si to. Moc krát děkuju, vážně. Sestra Katalina měla pravdu, pomohlo mi vypovídat se, mluvit s vámi. Můžeš přijít tak často, jak budeš potřebovat. Děkuju. Teď cítím, že už mám dost síly. Teď už mám odvahu se tomu všemu zepřít. Pomohl jste mi. A to je moc důležité, abys nevzdávala boj, i když si myslíš, že všechno stojí proti tobě. Hm? Bůh nám ukládá zkoušky každý den. Děkuju. A, vrátila ses. Ano, vrátila. Tak co? Užila jsi to s Hermánem? Prosím? Jsi snad hluchá? Ptám se, jestli jsi to užila s Hermánem. Ty mě snad sleduješ? Ne, nemusím tě sledovat, děláš mi všechno rovnou před očima. Řekni mi, užila jsi to hezky s Hermánem? A co ty, hezky jsi to užil s Mečou? Dost, to nemá žádný smysl, už se o tom nechci jistě, bavit. Jistě, to má smysl, protože jsi začal. Nechci, aby to slyšela tvoje rodina, tak no jdi tak, do pokoje. No tak. Žádný no tak. Já jsem tě ale k sobě nezval. Co se se mnou děje? Ty k smrti žárlíš, to se s tebou děje. Vykládáš tu nesmysly, takže ti řeknu, aby ti to bylo jasné, že ty taky hned pospícháš a vrhneš se mu do náruče pokaždé, když máš příležitost. Děláš ze sebe neviňátko. Dělám neviňátko. Jsi paranoidní, myslíš, že všichni dělají to samý, co ty? Nemůžeš přestat lhát, co? Myslíš, že jsem pitomec, že si neuvědomuju, že pokaždé, když ti zavolá, tak za ním rychle běžíš. Nech si ty řeči, protože nemáš ponětí, kde jsem byla. Nechci vědět, kde jsi byla. Budu ti vděčný, když mě ušetříš detailu. Já to nechci vědět. Byli jsme v nemocnici. V nemocnici? Ano, Patricia, moje kamarádka, tam leží se střelnou ranou v hrudníku. Patricia, ta, jak jsi říkala, že chodila s Hermánem? Je pro mě jako vlastní sestra, chápeš? Odpusť mi, já nic nevěděl, nechtěl jsem ti ublížit. Já vím, že jsi o tom nevěděl. Jak je na tom, je to vážné? Ještě se neprobrala z komatu. Operovali ji, ale... Kdo to byl, už něco víte? Ne, my jsme se s ní šli rozloučit, protože odjížděla do Kordoby a když jsme tam s bratrem přišli, tak ležela na zemi celá od krve. Pane Bože, tohle je jako zlý sen. Hermán říká, ať si dám pozor, protože teď jsem na řadě já. Je to tak, protože já těm lidem vyhovuju spíš mrtvá než živá. Ne. To neříkej, tobě se nic nestane. Jak to můžeš vědět? Ty mě budeš chránit. Tamhle ten kluk je Santiago Guerrero, syn majitele baru. Pojď se na to, víš, co máš udělat.
U Korzána. Francisco Guerrero. Ano, kdo volá? Na tom teď nezáleží. Vy máte syna, takovýho mladýho flákače, jménem Santiago? Ano, co se děje? Prozatím se neděje nic. Před malou chviličkou vyšel z nemocnice a vede se za ruku s holkou. Docela hezký děvče to je. Přítelkyně? Ale kdo volá? Raději mě nechtějte moc vytočit, Guerrero. Nejdůležitější je, abyste věděl, že se jemu a jeho přítelkyni může dost brzo stát něco zlýho. Něco moc zlýho. Ale co jste zač, že mi takhle vyhrožujete? Co se to děje? Zase máš problémy? Jenom klid, příteli. Prozatím těm dětem nic neprovedeme. Ale jestli neuděláte to, co máte udělat, tak se vám život může rychle proměnit v peklo. A myslím to doopravdy. Jo, doopravdy. Uklidni se, všechno dopadne dobře. A říkala jsi, že ti advokáti najatí na případ jsou moc schopní? Ano, myslím, že ano. Tak vidíš, musíme čekat a věřit. Ano? Můžu se na něco zeptat? Jistě. Ty věříš, že jsem nevinná? Ovšem, že ano. Tak mě prosím tě neopouštěj. Neopouštěj mě. Co změnilo, tak mi zavolejte na mobil. Ano, ano, prosím. Jistě, ovšem. Tolik různých přístrojů. Že na nich závisí tvůj život, co? Nebo na mě? Prosím tě, tlačítko, pauza. Co? V životě to tlačítko není? Oh. Chci si tenhle okamžik uchovat navždy. Ne, tohle tlačítko není. Ale jsou jiné věci, taky moc důležité. Ano? Mhm. Nevím, co to je, ale chci to. Jsou jistoty. Vím, že tě budu navždy milovat. Ty to nezvedneš? Ne? Možná je to důležitý. Ne.
No tak. Kruci, upadnul mi. Máš ho? A nemůžu ho najít. Je tam na zemi. Kde je? Tam spadnul. A kde pak je? Pořád ho nemám. Ale zvoní. Nemůžu na něj dosáhnout. Padám. Co to tam provádí? Tomáš. Kdo volá? To já nevím. Halo? Ahoj, Bruno. Aha, máš se? Dobře. Teda ne, ve skutečnosti jsem na tebe nemohla přestat myslet. Proto ti teď volám. Poslouchej, potřebuješ něco? Jen ti slyšet. Vadí ti to? Ne, ale zrovna teď jsem zaneprázdněný, takže se ti ozvu později. Ty jsi s ní, že? Poslouchej, zavolám ti hned, jak to půjde. Ne, Bruno, počkej. Ahoj. To byla Meča? Jo, to byla Meča. Na něco se tě zeptám a řekni mi pravdu. O co se jedná? Spal jsi s Mečou po tom, co jsme se pohádali.